Pivovar Kobolis je mladý pivovar, který vznikl na přelomu let 2017 a 2018 v kulturním domě v Ládví v Praze. Budova prošla rekonstrukcí a pivovar se nyní může chlubit krásnými prostory. Nejdůležitější je ale pivo. O to se stará Pavel Palouš, kterého Sdružení přátel piva loni zvolilo sládkem roku. V Kobolisu si můžete vychutnat jak spodně kvašená, tak i vonavější svrchně kvašená piva. Já vás vítám tady vlastně u nás pivovaru Ládví Kobolis. Jsme poměrně nový pivovar. Začali jsme pivovaři 23. května loňského roku. A v tuhle chvíli letos vyrábíme něco okolo 3,5 tisíce hektolitrů. Stabilně máme nabídce tady u nás v restauraci 10 našich piv, s tím, že celkově vyrábíme něco přes 30 druhů. Postupně se to pořád rozšiřuje a ty piva se primárně obměňují sezóně, to zná léto, je zaměřený spíš na slabší, lehčí pivka, letní pivka. A samozřejmě na podzim začínáme přidávat nějaký karamelovější, toho nevýraznější chutě, tak aby to prostě korespondovalo s dobou, až teda po takovou tu vánoční dobu, kdy určitě budeme mít zase našeho stoute 24 Russia Imperial, budeme mít nějakýho Weizenbocka, letos bychom ho chtěli udělat dokonce double a možná ho i vymrazíme, když se to povede. Účelem je těm lidem ukázat různý styly, různý druhy, rozmanitost, abyste po každý přišli, aby ten základ tady byl, ale zároveň, aby jsme měli nějaké novinky, zase něco, co máte důvod přijít vyzkoušet. Jak jsme již dříve zmínili, tak Pavel Palouš je oceněným sládkem roku. Jak trnitá cesta k tomuto ocenění vedla? To začínal jsem vlastně v zámeckém pivovaru Friedland, kde jsem byl vlastně nejdřív jako podsládek, rozjížděl jsem tam technologii první, následně jsem se stal postupně sládkem, začal jsem mít rozšíření i toho pivovaru, jsem plánoval další věci. Na začátku mi hodně pomohlo, že tam byl starý sládek pan Jirka Strnad, který mě prostě do toho řemesla uvedl a zároveň mě samozřejmě na začátku, když je člověk takový jako hloupej a strašně chytrej podle svého pocitu, tak mě donutil udržet tu pokoru, protože jestli je o něčem pivo, tak je to pokora, chce to čas a chce to trpělivost. Potom jsem následně byl chvíli v Zichovci, což jsou moji velký kamarádi, zichovecký pivovar právě na velký technologii v Lounech. Jsou to moji kamarádi, určitě jsem tam byl strašně rád. Jediný, co jsem tam neměl, tak velkou volnost. A potom mě oslovili investoři, kteří vlastně připravili tenhle ten krásný projekt pivovaru tady u nás na Ládví. A ty mi teda nabídli možnost v podstatě dělat sládka tady, s tím, že ta volnost je tady plná, já v podstatě jenom finančně odpovídám majitelům, ale jinak v podstatě pokud jde o druhy piv, o vařené věci, tak použitý suroviny, tak je to jenom na mě, což je jako přesně to, co člověk vlastně chce. Takže mi dali takovouhle velkou hračku do ruky a já si hraju. Zajímavostí Kobolisu je skutečnost, že má i vlastní pekařství. Pokud tak zajdete na Zlatavý mok, pak si můžete vychutnat třeba domácí preslíky nebo k nějakému pokrmu se zakousnout i do křupavého kobolického chleba. Michal Kvapil, Tývka, CZ.